vstupuje do nového roku oslabena loňským britským rozhodnutím opustit Evropskou unii. A tu letos čeká řada důležitých rozhodnutí. To nejdůležitější má odpovědět na otázku, jak dál. Byla předložena celá řada variant možného dalšího uspořádání unie, ale velmi zjednodušeně řečeno půjde o to, zda se unie opravdu vydá cestou další integrace a čím dál většího sešněrování jednotlivých členských států evropskými pravidly pro čím dál širší záběr společnosti, nebo naopak cestou rozvolňování. A francouzský prezident Macron, který se pasuje na evropského vůdce nového typu, jasně preferuje variantu první. Vít Dostále, ředitel výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, mým hostem. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Tak pane Dostále, kdy vlastně a jakým způsobem se v letošním roce bude rozhodovat na úrovni Evropské unie o tom nejdůležitějším, totiž o tom výběru z těch variant vývoje, které už nastínil v uplynulém roce pan Juncker? Já si myslím, že to bude potom, jak bude sestavena nová německá vláda. To bude naprosto klíčový moment. I díky tomu, že v Německu zatím nemáme novou vládu a že ta jednání se protahují, tak uchopil francouzský prezident to momentum a pasoval se do role toho nového vůdce Evropy. Ale myslím si, že jakmile dojde k sestavení nové funkční německé vlády, tak se ty pozice do velké míry vyrovnají a ten hlavní spor nebo ta hlavní otázka o budoucím směřování se povede především mezi Paříží a Berlínem, tam se bude rozhodovat o těch zásadních věcech. No, jestliže už dnes Paříž mluví řečí zcela jasnou, totiž výzvami k vytvoření v podstatě vícerychlostní Evropy, tak neříká tím pan Macron, že alespoň na jeho straně rozhodnuto? No tak to na jeho straně rozhodnuto být může, ale bude se jednat o nějaký kompromis více členských států, tedy všech těch, které v Evropské unii budou zůstávat, těch 27, a je teďka samozřejmě otázka, jak do toho vstoupí, do těchto jednání Německo, které dlouhodobě tlačilo tu pozici, že můžeme se bavit o nějakých více rychlostech v určité oblasti, ale ty dveře musí zůstat otevřené pro všechny. Konec konců to je i pozice Evropské komise. Vy jste zmiňovala ty scénáře budoucího vývoje Evropské unie, které představila komise Jean-Claude Juncker na jaře už tedy loňského roku, ale on už ve svém projevu o stavu Unie v září jasně odmítl více rychlostní Evropu, nebo přesně řečeno dvourychlostní Evropu, kde by ta jedna skupina byla nějakým způsobem uzavřená. Řekl, že nemá být samostatný například parlament eurozóny, protože Evropský parlament je tím parlamentem eurozóny a tam dochází právě k tomu hlavnímu konfliktu mezi jednotlivými členskými státy a bude se hledat nějaký kompromis. Já rozumím tomu dobře tak, že Macron vlastně dnes hlásá něco, o čem ještě zdaleka dohoda nepanuje, ale tím, jak se pasuje do toho evropského vůdce, tak tím budí dojem, že vlastně rozhodnuto je. No, on získal hodně na tom, že řekl, že musí proběhnout nějaká reforma. A to už je záležitost, která je vlastně akceptována a že to musí být reforma hlubšího charakteru. Krátce po tom britském referendu, když se státníci vlastně nějak otřepali z toho rozhodnutí, tak se sešli v Bratislavě během slovenského předsednictví a spustili něco jako bratislavský proces nebo schválili jakousi bratislavskou agendu, což byla jakási jemně reformní opatření spíše v určitých politikách, v oblasti, že se budeme zabývat migrací, že se budeme zabývat digitální agendou a že tu Evropu máme nějakým způsobem nastartovat. Ale nebylo tam tolik o reformě těch institucí. A to je přesně to, o čem hovoří Macron. Ale jenom a to prosadil. Jestli mohu poprosit, ale to mě stále není jasné. Jestliže už je jasné, že se letos na úrovni Evropské unie
bude prosazovat nový způsob fungování eurozóny nebo společná azylová politika, nová podoba azylového systému a tak dále a tak dále. Tak to jsou přece kroky, které jakoby dávaly Macronovi za pravdu, že nikdo tady nečeká na názory nějakých malých států, ale prostě ta unie se začne reformovat tak, jak Macron chce. No, to se mýlíte, tak to samozřejmě není, protože musí dojít k nějaké dohodě podle toho klíče, který v Evropské unii v rozhodování funguje, musí souhlasit členské státy v určitém počtu, na některých záležitostech se musí shodnout jednomyslně, musí souhlasit Evropský parlament, musí být ve hře ve většině těch oblastí zásadní měrou. Evropská komise, ten proces je velmi komplikovaný a je tam tolik brzda rovnováhy. Jasně, ale jenom poslední. To není diktát Emanuela Macrona. Jasně, ale u těchto poslední otázka, u těchto zásadních otázek, jako je společná azylová politika nebo eurozóna, tak tam je třeba jaká většina těch hlasů? No, u nového reformy azylové migrační politiky je zapotřebí kvalifikovaná většina, nicméně na té poslední Evropské radě došlo k dohodě, že pokud dojde k nějaké reformě, tak bude schválena na úrovni Evropské rady, to znamená jednomyslně. Ono by se dalo přikročit zpět k tomu, podobně jako to bylo v případě těch nešťastných kvót, že se hlasuje kvalifikovanou většinou, to znamená, že některé země mohou být přehlasovány, ale vzhledem k tomu, že máme politickou dohodu, že musí dojít k dohodě, že musí dojít ke shodě všech zemí, všech těch státníků na Evropské radě, tak si myslím, že takový krok je v tuto chvíli nepravděpodobný. I ti, kteří volají po zodpovědnosti zemí, jež to hlasování prohráli a nyní odmítají se těm opatřením podřídit, tak říkají, že není zapotřebí znovu rozervat vlastně tu Evropskou unii, tak jako se to učinilo v tom září roku 2015, kdy došlo k tomu nešťastnému přehlasování záležitosti kvót. Říká Vít Dostál, šéf výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, který byl mým hostem, respektive hostem Českého rozhlasu Plus. Pane Dostále, díky moc. Díky a hezký večer.